Vážení přátelé a příznivci českých dějin, vítám vás na zahájení vzpomínkových akcí k 596. výročí jednoho z největších husitských střetnutí bitvy u Hořic roku 1423. Tehdy již slepý vojevůdce Jan Žižka bojoval proti vojskům katolické šlechty pod velením Čeňka z Wartemberka a zde, na vrchu Gotthard, je v dubnových dnech roku 1423 na hlavu porazil. Já bych chtěl moc poděkovat všem účastníkům dnešní rekonstrukce. Chtěl bych poděkovat gardě města Hradce Králové a spolku sirotčí svaz, především Radku Balcárkovi a Adamovi Balcárkovi, za to, že se ujali tohoto nelehkého úkolu a připravili pro nás, pro všechny, něco, co jsme v Hořicích ještě nezažili. Takže vám všem přeji krásný sobotní den, ať si to tady všichni užijeme, ať se možná i něco poučíme a zkusme se možná podívat skutečně do té historie, co pro Hořice vrch Gotthard znamenal. Krásný sobotní den. Koncem měsíce dubna léta páně 1423 za vlády krále Zikmunda Lucemburského se Jan Žižka vydal z Hradce Králové s vojskem Orebitu ku městu Jičínu. Chtěl tak strestat zrádného pána Čeňka z Wartemberka, který si opakovaně zřekl kalicha a přidal se na stranu katolické šlechty. Žižka během drancování Wartemberkových statků zjistil, že se u města Jičína shromažďuje značná síla železných jezdců panské jednoty, vedených právě zrádným Wartemberkem. Tehdy slepý Žižka se rozhodl ustoupit do kopcovité krajiny poblíž malého městečka Hořice, kde na vrchu zvaném Gotthard a jeho okolí vyčkával se svými bratry na vozové hradbě útoku železných pánů. Slepý Žižka zvolil dobrou strategii. Vedení vojska a volbu terénu ponechal hradeckému hejtmanovi Diviši Bořku z Miletínka. Ten díky dokonalé znalosti terénu zvolil pro rozhodující střet s panskou jednotou právě tuto kopcovitou a špatně přístupnou krajinu. Když se železní rytíři snažili v tomto obtížném terénu bídně vyzbrojené husity dopadnout, unavili přitom své koně natolik, že byli nuceni v holých lukách sesednout a pokračovat dále pěšky. Jejich koně, které nebylo kde přivázat, se s prvními výstřely bitvy svým pánům rozutekly.
Pan Čeněk předstupuje před své vojsko a praví: hleďme na ty špinavé kacíře, za chvíli se budou smažit v pekle. Připijme na zdraví našeho milostivého krále Zikmunda. Rozhodl se na nic nečekat a bez zbytečného přemýšlení čelně zaútočil na vozovou hradbu. Před pánové, kupku, dává se k svým železným pánům rozkaz. Pěšalí těžcí rytíři se svými družinami byli přivítáni mohutnou palbou starostnic a kuší a srdnatou obranou husitů na vozech. Se stahují a znovu šikují. Vy zaútočte, my jim vpadneme do boku. Pánové, před! Rozdělený útok panské jednoty se tak nepodařil. Zpátky sešikovat velí Wartenberg zbytku svých vojáků. Shromažďuje své muže k poslednímu čelnímu útoku. Poslední řeží. Zoufalý útok nemohl přinést železným pánům válečné štěstí. Hrdý nepřátel hýbnou. Běží, běží, ozývá se vítězným hlasem z vozové hradby.
ten okamžik dává Zuzka po velký pokus. Vartovskému vojsko je na hlavu poraženo. Bylo dobojováno. Čeněk z Wartenberka si sotva zachránil holý život a se zbytkem svých vojáků utekl z bojiště. Tak pozvolna usínalo řinčení zbraní a husité se mohli těšit velkému vítězství. Dalšímu vítězství pod vedením Jana Žižky z Trocnova. Jednoho z posledních vítězství nikdy neporaženého vojevůdce. O necelý rok později, během válečného tažení orbitu na Moravu, Jan Žižka umírá. Po jeho smrti se svaz orbitu symbolicky přejmenoval na sirotčí svaz, který ještě dalších 10 let jménem Jana Žižky bojuje v bitvách umírající husitské revoluce. A tak zemřel vojevůdce, který je rozporuplnou postavou českých dějin. Byl velkým sjednotitelem celých husitských svazů a zároveň velmi kontroverzní postavou, která nakonec postavila svazy husitů proti sobě na bojiště. Poslední tečkou husitské revoluce se stala bitva u Lipan roku 1434, kde vojska panské jednoty pod vedením Diviše Božka z Miletínka drtivě porazila vojska radikálních husitů. Diviše, který byl kdysi dávným spolubojovníkem a dobrým přítelem Jana Žižky. To už je ale jiný příběh. Vážení přátelé, milí diváci, dnes jste byli svědky rekonstrukce bitvy u Hořic, zvané taky bitvou na Gotthardu, která se odehrála roku 1423 mimo husitských válek. Děkujeme všem, kteří viděli ukázku Žižkovo slepé vítězství a celé vzpomínkové akce 96. výročí připravili.